Dobrovolný hasič Tomáš Jílek se s velmi vážným zraněním léčil 824 dnů po nemocnicích. Vypadalo to, že to jinak už nebude. Díky vlastnímu odhodlání, úsilí rodiny i zdravotníků a pomoci mnoha cizích lidí, ale tyto svátky nakonec přece jenom strávil doma. Mistrovství republiky v požárním sportu. V euforii skočil šipku do hasičské nádrže. Bohužel tam bylo málo vody a takhle to dopadlo, že jsem od krku dolů ochrnul. Od toho dne, kdy se to vlastně Tomášovi stalo, tak se vám vlastně život změní vlastně o 360 stupňů. Ty začátky byly opravdu těžké. V tomhle pokoji na pražských Malvazinkách strávil Tomáš celé 2 roky. S tím, aby mohl letošní Vánoce strávit doma, pomáhal i místní tým lékařů a sester. Tomáš mi řekl o svých webových stránkách pomoc pro Tomáše. A protože ráda běhám, tak jsem si říkala, že by to bylo fajn to nějak spojit s tím během. Na to, jak pro něj běží maraton, se mohl Tomáš dokonce sám podívat. Tam jsem měl rodinu, kupa lidí, tam bylo hasiči taky a to bylo strašně fajn tenhle den. Od té chvíle začal Tomášův sen získávat reálné obrysy. Z darů mohla rodina upravit dům, pořídit speciální polohovatelnou postel i tenhle přístroj, který mu procvičuje jinak nehybné svaly. Protože má Tomáš umělou plicní ventilaci, muselo domácí péči povolit taky ministerstvo zdravotnictví. Všichni, kdo se o něj starají, pak prošli důkladným školením. Jak se mají starat o pacienta na umělé plicní ventilaci, o imobilního pacienta jako takového. Důležité je si na začátku říct, jestli ta rodina to vůbec zvládne. Jílkovi teď už pilují detaily, aby domácnost fungovala hladce. Velkým pomocníkem je pro Tomáše počítač. Pomocí tady tohoto vlastně, že se mu to takhle kustum, takže v kterékoliv poloze, když leží, sedí, může ovládat. Teďka se teda učím tvořit internetové stránky, abych něco uměl nebo popřípadě někde i využil, kdybych našel třeba nějaké zaměstnání. Úsilí, ve kterém ho dál podporuje celá rodina a partnerka, ale taky staří i noví přátelé. Tome, cvič a neplákej se a přejeme ti šťastný a veselý. Petr Havrda a Tereza Stárková, Česká televize. Ahoj.